Chlapci, já si myslím, že vám hodně mladých lidí závidí vaše hezké povolání. Závidí vám také vaše hezké a slušivé uniformy. Ovšem mě dnes zajímá, jaké máte představy o své budoucí práci. No tak, minulý týden byla u nás puštěná a nová loď, která byla speciálně připravená na plavbu Děčín Liga. Tato loď je náročné konstrukce, neboť bude plavat jak po řekách, tak také po mořích. Já bych teda chtěl se na toto loď jako dostat, neboť je to velmi zajímavá a náročná plavba. Až do Rigy, jakou máš představu ty? No, já bych chtěl jezdit Hamburg, protože je to dlouhá, zajímavá, romantická cesta. Ano, a ty? Já bych chtěl jezdit také do Hamburgu, ale do Chvaletic, protože je to technická náročná cesta, jsou tam komory a je to po Labi a vozí se tam loďma uhlí až do Pardubic. Tak já bych rád jezdil ty Chvaletice, je tam taková těžká náročná tráť a každý se naučí dobře ovládat tu svoji loď. Jakou máš představu ty? Chtěl bych jezdit na Chvaletice s uhlím. Proč? Je to velmi náročná technická tráť, jsou tam zkušení kapitáni, je tam dost plavebních komor. S výstavbou Lusitánie bylo započato v září roku 1904. Na vodu byla spuštěna 7. června 1906. Pouhých 14 měsíců a 3 týdny od položení kýlu. Postup prací pozorně sledovali všichni, kdo měli něco společného s loďařstvím. Velikost lodi, její skvělé ubytovací prostory, její rychlost a turbinové stroje vzbudily celosvětovou pozornost. Dne 7. září 1907 vyplula Lusitánia z Liverpoolu do New Yorku a lze bez nadsázky říci, že nikdy předtím nebyla první plavbě kteréhokoliv parníku věnována tak mimořádná pozornost. 200 tisíc lidí sledovalo její vyplutí. Nadšený jásot davů doprovázelo houkání parních píštěl a sirén všech plavidel, která se nacházela na řece, když se obrdal do pohybu ze stáž a pomalu mizel v temnotě. To ještě zvýšilo pamětihodnost této epochální události. Ty bys si chtěl být námořníkem? No. A chtěl bys si vozit uhlí z Lovosic do Chvaletic? Ne, já bych chtěl být námořníkem. A ty si myslíš, že na Labi nejsou opravdoví námořníci? Já si myslím, že ne, když tady není moře. A věříš, že nemáš pravdu? Já tě zavedu za jedním opravdovým kapitánem, chceš? Ano. Dobrý den. Dobrý den, pionýr Petr Zelfl. Kapitán TR 519, kasík Stanislav. Vítám vás na lodi. Dobrý den. Soudru kapitáne, tady Petr si myslí, že u nás na Labi nemáme skutečné námořníky. Je to pravda? No, samozřejmě, že to pravda není, ale můžeme mluvit o námořnicích sladkovodních. Jejich práce je stejně těžká a namáhavá. A navíc vozíme uhlí z Lovosic do Chvaletic a zásobujeme tak tolik potřebným uhlí naši energetiku. Kolik let vám bylo, když jste se stal námořníkem? Tak já když jsem začínal, tak mi bylo 18, ale tomu předcházelo 3leté učení v odborném učilišti Československé plavby v Skoderské v Děčíně. Co musí všechno námořník umět? No Petře, je to hodně. Ono, kromě toho, aby uměl plavat, ještě musí znát daleko mnoho odborného. Je to například plavební zeměpis, plavební nauka, musí se seznámit s radiolokací, se spojením, to znamená umět používat vysílačku a mnoho dalších věcí. A jak dlouho trvá plavba z Lovosic do Chvaletic? No je tady několik druhů provozu zatím, ale třeba například v nepřetržitém provozu trvá celkem cesta 24 hodin, ale mezi tím se vystřídají dvě posádky, takže pracovní doba jedné posádky je pouze 12 hodin, potom se nedá 8 hodin odpočnout a poté znovu 12 hodin jde jezdit. V normálním provozu pak cesta trvá asi 1,5 dne. Soudru kapitáne, kdy vás vlastně napadlo jezdit na lodi? No, se mnou se to vlastně táhne od malička. Já jsem se v Děčíně narodil a Děčín leží u vody.
No a potom v pozdější době, když jsem začal chodit do školy a měl jsem se rozhodovat o tom, co budu jednou dělat, no tak jsem se rozhodl pro tohleto povolání. Začínal jsem tady, jak už jsem říkal, v učilišti, kde jsem se učil 3 roky. Potom jsem začal jezdit do Hamburku. No a skončil jsem tady, kde jezdím teď do Chvaletic s Uhlím. Ale nezlobte se, mně připadá přece jenom více romantické jezdit do Hamburku než do Chvaletic. No, ona ta romantika z začátku mě také držela, ale postupem si člověk na to tak zvykne, že mu ani nepřipadne být ta cesta do Hamburku nějak romantická. Tady na Chvaleticích je třeba zkušených lidí a zkušených kapitánů. Tento úsek trati je technicky náročnější a proto tady nemůžu jezdit začátečníci. A kde jste získal zkušenosti vy? No, já jsem je získal především na trati do Hamburku. Ano, ale já si myslím, že pro vás to teď už žádný velký problém není jezdit z Levosic do Chvaletic. No, divil byste se, ještě stále je. I když za tu dobu, kterou tady jezdím, jsem určité zkušenosti už získal. Tahle trať je náročná a například při zajíždění do komor vyžaduje od velitele i od celé posádky maximálního soustředění. Například přirovnáme-li zajíždění do komor k zajíždění do garáže, tak vana je široká 10,5 metru, vrata v komoře jsou široká 11 a zbývá nám na každé straně 25 cm. Teda u auta by to asi vypadalo tak, že kdyby zajížděl do garáže, zbývaly by mu na každé straně dvířek asi 2 cm. Takže vaše práce je opravdu náročná nejenom fyzicky, ale také psychicky. Samozřejmě je náročná fyzicky i psychicky. Ale na druhé straně po 14 dnech práce máme možnost 14 dní odpočívat a věnovat se svým zálibám, rodině. Podmínky platové jsou zde dobré a mně se tohleto povolání líbí. Tak Petře, co, líbí se ti tady na lodi? No, líbí. A řekni popravdě, máme u nás skutečné námořníky nebo ne? No, tak máme, no. A někdy bych se sem chtěl ještě vrátit. Na akát pár krásných dopisů. Lístky nech po vodě plout, ať já pak říci smím, přines mi je proud, jsou skromné. Popiš věčnou tuškou každou trávu, se vzdává.